Ahoj, vítejte v Udělej si sám. Mám tady dneska Playmobil video se Stelou. No a já jsem si říkala, že uděláme zase novou frizuru, novej účes. No a já jsem zvědavá, co tomu řeknete. Mám tady lak na nechty. Mám tady modrý třpytky. A možná, že už jste i viděli nějaký videjka, kde jsme jí měnili vlasy. A vždycky to byla docela zábava. Takže si myslím, že by se vám to mohlo líbit. Je to zase taková inspirace pro vás, co všechno se dá dělat s figurkama. Takže praktický je, že vlasy se dají sundat, takže můžete zdobit, aniž byste poškodili tu figurku. Tak já je sundám. No a natřeme průhledným lakem. Tak třpytky, které zbyly, jsme dali zpátky do toho, nebo dáte zpátky do té skleničky. No a teď to můžeme nasadit celé na hlavu. Takže je to hodně cool look. Třpití se, trošku je vidět i ta blonděta. Takže doufám, že tohle ten nápad se vám líbil, že vás to video bavilo. Já jsem napnutá, co tomu řeknete. Napište. No a já se budu těšit příště, prostě těším se na vaše komentáře, komu se to bude líbit a komu ne. Tak jo, ahoj.